v této nemoc zdravé době vám přeji krásný den a vítám vás u dalšího vydání magazínu věnovanému městu Lanškroun. Vyhlášený nouzový stav na celém území republiky se dotkl nás všech. Jako jedni z prvních na tuto situaci zareagovali dobrovolníci ve spolupráci s naším městem. Od 16. března tak pomáhají těm nejpotřebnějším, a to našim seniorům. Aby starší lidé nemuseli tak často vycházet ze svého obydlí, vzniklo pro ně v Lanškrouni jako jedno z prvních v našem regionu improvizované telefonní centrum se službou Nejste na to sami. Ta nabízí možnost objednání nákupu po telefonu. Měli by se tedy omezit na nějaký základní nákup nejnutnějších potravin, drogérie, zajišťujeme teda i objednávky a donášku léčiv, takže nám můžou poslat třeba e-recept, my jim ty léky vyzvedneme. Momentálně tuto pomocnou službu využívá přibližně 25 seniorů. Nákupy jim obstarávají dobrovolníci, kterých je aktuálně kolem 20, a to nejen z Lanškrouna. Je docela milé a příjemné, že se jako dobrovolníci ozývají i lidi z okolí. Máme například dobrovolníka z Tatenice, z Lukové, a zajímavé je, že dobrovolníci jsou teda hlavně ženy. Samozřejmě nechybí ani muži, ale žen je víc a jsou to převážně studenti. Čas, kdy dojde k předání nákupu, se důchodci dozví s předstihem po telefonu. Za nákup zaplatí dobrovolníkovi jen tolik, kolik stál v obchodě, a to v hotovosti po obdržení účtenky. Rozhodla jsem se pomáhat, protože si myslím, že to je potřeba a lidi by v tuto chvíli měli mít k sobě blízko. Protože třeba kolikrát nemají, kdo by jim nakoupil, kdo by jim pomohl, tak jsem se k tomu přihlásil, no, že by takhle pomáhám. Naopak klienti této pomoci z řad seniorů tuto možnost obstarání nejnutnějších věcí vítají. Určitě to je velice dobrá věc, protože je tady spousta mladých, spousta seniorů i nemohoucí, že? Vláda nařídila určité hodiny, ve kterých do daných obchodů mohou pouze seniori. Sice se jedná relativně o novinku, ale starší generace volající na tuto telefonní linku na vyhrazený nákup v určitých časech už zareagovala. Volala paní, která neměla roušku, takže jsme jí poskytli roušku, nabídli jsme jí, že ji nakoupíme, s tím, že ona teda říkala, že ne, že chce využít té možnosti, že si půjde nakoupit sama. Pokud je vám 60 a více let, bydlíte v Lanškrouně a potřebujete nakoupit nebo vyzvednout léky, ozvěte se na telefonní číslo 703 309 125. Pro mladé lidi, kteří by se chtěli stát dobrovolníky, platí stejné číslo. Volat můžete v pracovní dny od 7 do 10 hodiny. Uzavřeny jsou nejen kulturní a sportovní zařízení, ale také školy, školky anebo centra pro volnočasové aktivity. To však neznamená, že by se v nich zastavil život. Uzavření školských zařízení postihlo také Lanškroun. Opatření proti šíření nákazy COVID-19 sice dopadla i na další organizace, ale například rodinné centrum Dětský svět v současné době funguje v režimu, který tak trochu připomíná pohádku o koloběžce první. Široká veřejnost má vstup zakázán. Je tu však poskytováno hlídání dětí zdravotníků a pracovníků vykonávajících podobná povolání. Koordinátorka rodinného centra přišla s velice dobrým projektem. Je zajištěn, co se týče hygieny a dalších záležitostí, jako je vzdělaný personál, odborníci. Službu si pro své ratolesti mohou objednávat lidé z oblasti Lanškrounska. My se vlastně snažíme víc stříct potřebám rodičům, takže jsme tady od pondělí do pátku a časově se přizpůsobujeme jejich požadavkům. Zatím je to možné, takže vycházíme jim stříc a ta poptávka je vlastně po hlavně dopoledním čase od rána od 7. Jak v rodinném centru tráví čas, to nám prozradil Vojta. Hraju si tady s kamarádem, hraju si tady s dráhou, hraju si tady s věcmama. Vyhrazen je ale také prostor pro studium. Vzdělávat se musí jak Vojta, tak jeho mladší kolega Jirka. Nejen jmenovaní chlapci mají možnost zapojit se do korespondenční soutěže pod názvem Zavřený doma, kterou spustil Dům dětí a mládeže Damián. Je určena pro žáky prvního stupně a druhého stupně základní školy. První kolo bylo vyhlášeno minulý týden 16. března v pondělí, s tím, že děti odevzdávají své korespondenční úkoly elektronicky. Pro nejúspěšnější ze soutěžících školáků jsou připraveny ceny. Každé pondělí zveřejníme výsledky a dětem osobně odneseme
dárky v podobě společenských her. Po těch mohou v případě nudy sáhnout i dospělí, na které městské organizace rovněž nezapomínají. I knihovna spustila službu prostřednictvím dobrovolníků, půjčování knížek na dálku a myslím si, že i další organizace města se budou dál připojovat a budou vymýšlet, jakým způsobem oslovit své klienty. Tak uvidíme, čím vším si lančkronská veřejnost bude moci zpříjemnit a ukrátit nynější dobu rouškovou. Dobrovolníci z našeho města se starají nejen o nákupy a pomoc seniorům, ale také o tolik potřebné zajištění roušek. Dokonce na náměstí vznikl takzvaný rouškovník. V tomto městě se zapojili do výroby ochranných pomůcek jak jednotlivci, tak i firmy. Jejich hlavním důvodem, kvůli kterému se do těchto dobrovolnických aktivit zapojili, byl velký nedostatek roušek v začátcích šíření koronaviru v naší zemi. Vyrobené roušky dodávají na místa, kde jsou momentálně nejvíce potřebné. Distribuujeme především teda pro složky integrovaného záchranného systému. Velké množství roušek šlo do zdravotnictví, ale zásobovali jsme v té první fázi i obchody, ať už teda velkoprodejny nebo i maloprodejny tady na Lančkrounsku. Skupina je aktuálně tvořena zhruba 120 osobami. Ty dokázaly ušít a dodat na zmiňovaná místa již přes 5000 roušek. K výrobě těchto ochranných pomůcek používají dobrovolníci především bavlnu. Materiál vlastně jsme z velké části dostali od Švadlen jakoby darem, buď to byly jejich látky, anebo se nám ozývali opět dobrovolníci, kteří chtěli darovat nejen látky, ale taky materiál, který je k tomu potřeba, to znamená gumičky, tkanice, nitě a spousta dalšího materiálu. Některé švadleny začaly používat k výrobě roušek takzvané zakladače. Tato pomůcka jim výrazně ulehčuje přípravu šňůrek, které se poté přišívají k samotné roušce. Tento nástroj používá i Alena Vokálová, které jsme se zeptali, kolik roušek je schopna za jeden den vyprodukovat. Když je od začátku stříhám, všecko si připravuju, žehlím, tak 30, 50 by byl asi rekord. A když to dostanu nastříhaný, tak i víc. K dobrovolnickým aktivitám se připojila i jedna z lanškrounských chráněných dílen. Z naší firmy na šití roušek pracovalo 6 zaměstnankyn. Byly to samé švadleny, které vlastně za tu dobu spolupráce ušily řádově 600 kusů roušek. Aby se roušky dostaly i k ostatním lidem, kteří nepracují v takzvané první linii, vznikl u Mariánského sloupu na náměstí Jana Marka Marku speciální rouškovník. Je to vlastně místo, kde my pravidelně doplňujeme nějaké roušky, ale primárně by tedy mělo sloužit k tomu, že šikovné ženy, kterých tady máme spoustu v Lančkrouně a určitě jim chci za to poděkovat, zde můžou dávat roušky k dispozici dalším spoluobčanům, tak aby je mohli používat. Při používání rouškovníku se musí dodržovat určitá pravidla. Znamená to, vem si roušku, pokud potřebuješ, vem si pro svoji potřebu, takže ty lidi by neměli si jich asi odnášet příliš pro sebe, maximálně třeba pro rodinného příslušníka. A další pravidlo je, aby ji používali, aktivně ji nosili. Poslední pravidlo říká, že pokud máte doma nějaké roušky navíc, povězte je na rouškovník a obdarujte jimi tak ostatní. A nyní se pojďme podívat na reportáže, které vznikly ještě před vyhlášením nouzového stavu v celé České republice, tedy před 12. březnem. Po letech planých nadějí, odvolaných projektech, alternativních návrzích a dalších peripetiích se zdá, že u nás ještě v letošním roce dojde k zahájení rekonstrukce budovy městské polikliniky. Ta nová by měla být vystavěna za 2,5 roku. V ulici Svatopluka Čecha v Lančkrouně již řadu let stojí poliklinika. Tu v nadcházejících měsících čekají velké změny. Město totiž v průběhu února podepsalo smlouvu s firmou, která má zabezpečit zhotovení moderního zdravotnického zařízení. Řekl bych, že je to pro celý Lančkroun takový historický milník, kdy po 30 letech dohadování a hledání cesty se konečně kopne a postaví se nová budova, nová poliklinika. Zmíněná nová poliklinika má na stávajícím místě vzniknout přestavbou dosavadní budovy. Realizace je naplánována do 2 etap. Bourací a stavební práce budou probíhat za provozu. Někteří lékaři se přesunou do provizorií. Doktor Břečka do ulice Dobrovského, doktor Křipský do ulice 28. října a doktorka Resslerová bude ordinovat v ulici Boženy Němcové. Mnozí zdravotníci se do polikliniky vrátí, další mají přibýt. Chirurgie, rentgen, laboratoř,
jsou pro nás hodně důležité. No a dalšími obory, které budou v městské poliklinice, jsou třeba neurologie, ORL, plicní a další. I když jednání byla dlouhá, bylo to obtížné, tak ta budova bude vkladem do budoucnosti, vkladem pro naše vnuky, naše děti. Zárukou k tomu má být, že zhotovitel stavby má zkušenosti s budováním a přestavbami zdravotnických zařízení. Navíc se vytasil s nejnižší cenovou nabídkou, a to 121 milion 438 tisíc korun. Město Lanškroun je, co se týče financí, na tom velice dobře. Již několikrát jsem mluvil o tom, že jsme si vzali investiční úvěr, takže částečně z investičního úvěru a hodně z vlastních zdrojů. Tolik starosta Vetký k financování. Zbývá ještě doplnit, že k předání staveniště má dojít 4. května. Od tohoto data poběží dodavateli stavby 2,5letá lhůta na provedení díla. Žáci základní školy Alojze Jiráska budou mít novou venkovní učebnu. Ta dětem poslouží nejen při výuce, ale také jako prostor pro odpočinek, například v rámci obědové přestávky. Okolí učebny vyplní záhony s kytičkami, bylinkami a zeleninou. Škole ležící v samotném centru města Lanškroun chyběly prostory pro výuku předmětu zaměřených zejména na přírodní vědy či pracovní činnosti. Se nám nabízel jenom tenhle ten neudržovaný břeh, na který jsme vymysleli teda tyhle ty terasy a venkovní učebnu. Tím pádem mohou mít děti zatraktivněnou výuku a zároveň nějaký pozemek, kterým nějakým způsobem budou obdělávat. Pozemek, na které má stát nová učebna, je umístěn ve svahu pod tělocvičnou v ulici Na Valech. Na jaře nebo na podzim se počítá s využitím pro čtení nebo relaxaci během obědních přestávek. Předpokládá se, že tento prostor budou využívat i členové horolezeckého klubu či Dům dětí a mládeže Damián pro různé volnočasové aktivity. Kromě učebny zde vyroste i několik kontejnerových záhonů, které budou žákům sloužit pro účely pěstování rozmanitých rostlin. Jestli tam budou mít bylinky nebo nějakou zeleninu nebo květiny, to už prostě bude na nich, ale samozřejmě všechno budeme mít nějak s nějakým zahradním architektem projednáno, aby to i pohledově bylo z města pěkný. Na výstavbu venkovních prostor byly použity prostředky z evropských fondů. Rozpočet stavby je zhruba 6,6 milionů korun a z toho přes 4 miliony dělá dotace. Škola tak kromě nové učebny či záhonu pro pěstování rostlin našla pro nové prostranství s učebnou i další využití. To, co jsme tady ještě vymysleli, je zkrácení cesty do školy, protože tady bude schodiště, kterým si děti zkrátí cestu tím, že nebudou muset obcházet to kolem náměstí, tak o 5 minut. Stavba měla být původně hotová na jaře loňského roku. Rada města Lanškroun ale nebyla spokojena s výběrem dodavatele pro její realizaci. Ta částka nám přišla poměrně vysoká, jak byla vysoutěžená v té první fázi, a tak jsme se rozhodli, že buď teda si nedovolíme z městského rozpočtu investovat tolik peněz, anebo tu soutěž přesoutěžíme a podařilo se nám vybrat nového dodavatele, který nabídl o 600 tisíc nižší částku. Nový termín dokončení stavby je plánován na květen letošního roku. V pátek 21. února v suterénu radnice byla na speciální vernisáži představena podoba 4 různých lokalit v našem městě, kterou v rámci školního projektu zpracovali studenti architektury ČVUT v Praze. Přízemí Lanškrounské radnice se stalo centrem dění prezentace projektu studentů architektury ČVUT. O hudební vložku se postarala místní kapela One Brain. Je to 24 vizí, které můžeme v Lanškrouně případně realizovat nebo se jimi inspirovat. Dokonce si myslím, že některé z nich jsou favority na realizaci v dalších letech. Samotná myšlenka přizvat studenty ČVUT se zrodila v hlavě městského architekta Oldřicha Bittnera. Zvolit si přitom mohli jednu ze 4 lokalit. Kromě těch hezkých míst jsme zavedli i na místa, o kterých víme, že vyžadují jakýsi zásah, že by bylo skvělé právě u nich podnítit tu diskuzi. Cílem bylo, aby budoucí architekti prostřednictvím svých vizí přinesli nezávislý pohled na dané téma. Lanškrounské rybníky, tam navrhovali lávku, pivovarské náměstí, což je bývalý pivovarský dvůr,
kam studenti navrhovali většinou větší zástavbu. Lanškrounské rybníky učarovali Vojtěchovi, který navrhnul lávku přes Ostrovský potok. Lávka je vlastně dřevo ocelová konstrukce, která má vlastně takový organický lomenej tvar, který vlastně se vlastně proplouvá mezi stromy vzhledem k tomu svému prostředí, což vlastně les. S prostorem pivovarského náměstí se vypořádal Michal. Zadáním bylo vyřešit hlavně ten veřejný prostor na tom náměstí a ty samotné stavby se odvíjely potom až posléze. Navrhoval jsem zde hotel, potom bytové stavby především s živým parterem. Šimonův projekt pivovarského náměstí překonává převýšení 7 metrů. Projekt je rozdělen do 3 úrovní. V prostřední úrovni se nachází Piazeta a všechny 4 objekty mají vstup spoločný z této Piazety a zároveň vstup ještě z dalších různých úrovní. Mezi tématy nechyběl ani Ježkův statek. Studentky Tereza a Eliška ho pojali jako ideální bydlení pro seniory. Snažila jsem se, aby byl pozemek stále přístupný, průchozí, aby tam byl veřejný prostor umožňující vlastně setkávání různých komunit a oživující ten život. Já jsem se rozhodla část toho statku zachovat a nalézt jinou funkci pro něj. A to je právě komunitní centrum, který doplňuje o 2 nové budovy, jako je komunitní bydlení s komunitní zahradou pro seniory. Posledním tématem byla proluka mezi ulicí 5. května a frekventovanou silnicí v části Lorencovy aleje. Na důležitost výsledku práce studentů poukázal i starosta. Rada se jim tím bude zabývat, protože třeba lávka přes Třešňovecký potok v Pivovarské zahradě nebo přes Ostrovský potok u lanškronských rybníků je opravdu potřebná a žádaná občany. Působení nadějných architektů v Lanškrouně ale tímto nekončí. V příštím semestru opět bude zadáno téma Lanškroun, tak uvidíme, kolik se přihlásí studentů, ale minimálně v dalším půlroce ta spolupráce bude pokračovat. Jak se studenti vypořádali se svými zadáními, jste se mohli také přesvědčit do poloviny března ve vestibulu radnice, kde byly všechny práce vystaveny. Ulicemi města prošel v sobotu 22. února tradiční masopustní průvod. Jehož neodmyslitelnou součástí jsou lidé oblečení v různých kostýmech a maskách. Na zámeckém nádvoří se poté konala veselice. Okolo poledne se začaly scházet lidé, ať už v nějakém přestrojení anebo v civilu, ve venkovních prostorách zámku. Hlavním důvodem jejich příchodu bylo to, že odtud vycházel masopustní průvod, který měl namířeno do centra města. Slavíme již 20. ročník masopustního průvodu a veselice. Dostali jsme zápis na krajský seznam Pardubického kraje za obnovu tradiční lidové kultury, tedy městského masopustu. V čele průvodu byl kočár tažený koňmi. Na něm usedli král neřesti a obžerství Bakus s jeho milou, starosta města a ředitelka městského muzea. Ostatní lidé je následovali. Projdeme městem k naší renesanční radnici, tam si zatancujeme, zaspíváme, uděláme společnou fotku. Další zastávkou průvodu byla krčma, ve které pokračovala zábava v již nastolené atmosféře. Ti, kteří zůstali venku, měli možnost zhlédnout souboj historického šermu, jenž předvedla skupina rytířů. Lidé si zde mohli také navzájem prohlížet a obdivovat kostýmy. To je kostým slamáka a je to tradiční hanácký maškarní kostým. Medvěd musí být na každé masopustu, je to ten, který zlobí a dělá legraci. Užíváme si to moc, hlavně průvod, jo, potom ta atmosféra, jo, lidi jsou fajn. Jo. Každý rok vymýšlíme, za co bychom mohli jít a v čem je síla. A protože prostě v jednotě je síla, tak proto jdeme za tučňáky. Po návratu na zámecké nádvoří byl pro návštěvníky připraven doprovodný program. O hudební vystoupení se postaral například dechový soubor Lanškroun. Aby se lidé mohli bavit a veselit až do pozdních hodin, musel jim starosta předat pomyslný klíč od města. Tady Bakusy, milé masky, chcete klíč od města? Ano! Tak já vám ho tedy dávám. A vraťte mi město v pořádku. Masopust prožívám každoročně velice intenzivně. Myslím si, že nejenom já, ale všichni se baví. A dnes nám přeji počasí a jsem moc rád, že přišlo hodně lidí. Došlo také na vyhlášení 3 nejlepších masek. Na 3. místě se umístily studentky z Prahy, které představovaly svými kostýmy 4 roční období. 2. místo obsadila maminka se svým synem, který byl oblečený jako mrazík. 1. místo získala skupina tučňáků, která
prý dorazila až z Antarktidy. Ruský dramatik Jevgenij Švarc za svůj život napsal přibližně 25 divadelních her. Soubor Škeble, jenž působí při gymnáziu Lanškroun, nastudoval tu, která byla pojmenována Drak. Dílo sice pojednává o souboji dobra a zla, ne však v úplně pohádkových kulisách. My jsme s kamerou navštívili divadelní reprízu, která se konala koncem února. Music Bar Forea v Lanškrouně byl dějištěm inscenace v podání souboru Škeble. Ten publiku nabídl hru Drak. Dílo Jevgenije Švarce bylo kdysi ve stalinistickém Sovětském svazu zakázáno. Možná tomu tak bylo, protože se v jeho rámci odehrává bitva mezi poslušnými přisluhovači režimu, který nastolil Drak, a mužem, jehož nejvyššími hodnotami jsou svoboda a láska. Pokud jste člověk kulturní, podřídíte se vůli lidu. No tak to v žádném případě. Blahopřeji. Teď jsem se kvůli vám zbláznil. Jsem konvice načeň. Už vařím. Jednak studenti se skutečně baví o tom, jak nás ohrožují draci. To byl důvod k té předchozí hře Baba, kterou jsme hráli. A ještě to pořád nepřešlo, protože situace je taková, jaká je. Takže v tomhle směru je to hra, která odpovídá na mnoho debat, které studenti vedou. Do role bojovníka za ideály, který vyzve draka na souboj, aby zachránil Elzu, do níž se stihl zamilovat a ukončil nadvládu tyrana, byl obsazen Lukáš Baroš. Dneska už se to hrdinství moc jako nenosí. A myslím si, že pro mě to je docela výzva, jelikož většinou se ti lidé smějou tomu záporákovi. A takže je to v tomhle taková, v tom smíchu je to taková méně vděčná role, ale zase má to své stránky těch milostných scén a té lásky. Protipólem k vůzovkách Klaďasovi Lancelotovi byly tři dračí hlavy. Jednu z nich stvárnil Jan Doleček. Víte, v který den jsem se narodil? Den strašlivé bitvy. V ten den sám Attila utrpěl porážku. Země nasákla krví. Do půlnoci snědlo listy na stromě. Já jsem nikdy nehrál kladnou postavu, protože nevím, jestli vzhledem nebo povahou odpovídám na záporáka, což doufám, že úplně ne. Ale pro mě se to hraje líp, protože je jednodušší se naštvat třeba, než hrát nějakého kladného hrdinu, třeba jak je Lancelot, což si myslím, že je těžká role na zahrání. Pokud je těžké být kladným hrdinou na jevišti, co teprve ve skutečném životě. Říká se však, že naděje umírá poslední. V tu samou sobotu, ale za denního světla, se konal další závod ze série Gladiator Race. Účelem tohoto závodu není pouze uběhnutí dané tratě, ale také zdolání různých druhů překážek. Naše kamera se zaměřila na ty nejmenší sportovce. Areál koupaliště a jeho okolí se začal plnit lidmi, kteří se přišli zúčastnit běžeckého překážkového závodu. Účastníci pocházeli ze všech koutů České republiky, ale našli se zde i sportovci ze Slovenska, Polska a Německa. Děti je přihlášených cca 350, co se týká dospělých, tak se blížíme číslu 700. Děti měly závod rozdělený podle věkových kategorií na dvě různé tratě. Každá z nich měla odlišný stupeň náročnosti. Ty starší běží zhruba 2 km. Kde mají nějakých 18 překážek, tuším. Mladší děti plus v kategorie family, ty běží 1 km, překážek mají zhruba 10. Pokud někdo nějakou překážku nezvládl úspěšně zdolat, nemusel zoufat. Pro tyto případy byly připraveny jakési handicapy. V praxi to znamenalo, že závodníci museli uběhnout nějakou určitou část trasy navíc. Tím se jim zhoršil čas. Zvládnout překážky bylo tedy určitě výhodnější, jelikož konečné umístění záviselo na čase, za který mladí sportovci závod uběhli. Ty překážky prověří závodníka úplně komplexně. Je to jak obratnost, vytrvalost, síla, je tam opravdu úplně všechno. Účastníků prvního závodu jsme se zeptali, jaké nástrahy pro ně byly náročné, které naopak jednoduché a jak to celé prožívali. Nejlepší byl lahat kouly a nejhorší nevím. Nejtěžší kruhy. A nejlehčí asi voda. Bavily mě hodně překážky a i ten běh byl dobrý. Šly mi překážky, ale ta výdrž pak nakonec trošku vaprovala. První místo v dětské kategorii obsadil Radek Čížek z SK Třebechovice. Druhé místo získala Linda Štěpánková a třetí místo patřilo Danielovi Štěpánkovi. Oba zastupovali klub STG Česká Třebová. To bylo od nás vše. Loučíme se s vámi a 18. června při sledování dalšího premiérového vydání tohoto magazínu opět nashledanou. Buďte zdraví.